Před 70 lety se probojovali, nebo zhruba v těchto dnech, 3 z 5 členů odbojové skupiny Bratrů Mašínů do západního Berlína, Ctirad a Josef Mašínovi a Milan Paumer. Do českých kin aktuálně míří film Bratři, natočený podle jejich skutečného příběhu. Zároveň se blíží také udílení státních vyznamenání u příležitosti státního svátku 28. října a prezidentovi republiky leží na stole návrh Senátu, aby vyznamenal i Bratry Mašíny. Měl by tak udělat? Zaslouží si odbojová činnost skupiny takové ocenění? Jaké místo vlastně měla v rámci celého československého protikomunistického odboje? Pro a proti Karolíny Koubové. Se mnou ve studiu už je spisovatel a nakladatel Jiří Padevět, člen spolku Mašínů vstatek, památník 3 odbojů. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A vítám také historika Vojenského historického ústavu Prokopa Tomka, který se specializuje na téma 3. odboje. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Tak pane Tomku, byla skupina Bratří Mašínů důležitá pro československý 3. odboj, nebo byla v určitém smyslu už přece jen příliš extrémním projevem toho odboje? Pardon. Tak to jste trošku... Za vás rozesmála hned na úvod. Jenom se tak jako vlastně navodila možná tu moji odpověď. Dá se říci, že nebyla typická. Skupina Bratří Mašínů a jejich činnost nebyla typická pro 3. odboj, který se stával z celé řady různých forem, od letáků přes přecházení hranic, to znamená kurýrní činnost, zpravodajská činnost pro západ, a těch vysloveně násilných skutků tam nebylo takové množství, jako bychom našli třeba v některých jiných zemích, já nevím, v Pobaltí třeba, v Polsku a podobně. A jak tedy významnou součástí protikomunistického odboje skupina Bratří Mašínů byla? Tak já bych řekl, že dnes je mnohem větší, mnohem důležitější součástí vlastně toho příběhu 3. odboje, než byla tehdy. Mm-hmm. Bych řekl, že to, co se vyvinulo... Je trochu přeceňovaná? Ne, ale prostě ten mýtus a celý ten příběh, že jo, který kolem toho nastal, ten druhý život vlastně té skupiny, se mi zdá mnohem silnější, než to bylo tehdy. Když bychom se podívali přímo na ty události tehdy, tak například... My se na ně podíváme. Tak v tom prvním případě v Chlumci nad Cidlinou, tam vlastně ten bezpečnostní aparát vůbec nepochopil, že se jedná o protikomunistickou činnost, že se jedná o pokus o získání zbraní, ale hledali pachatele v místě, protože předpokládali, že se jedná o nějakou pomstu, nebo že se jedná prostě o někoho, kdo byl vyšetřován. Já se zeptám Jiřího Padevěta, jak on vnímá právě činnost odbojové skupiny Bratří Mašínů, jestli byly skutečně zásadní součástí protikomunistického odboje, nebo jestli tu důležitost dostali až ex post díky tomu mýtu, který se potom vytvořil. Já v podstatě, já vím, že jsme v pořadu pro a proti, ale v podstatě s Prokopem Tomkem souhlasím v tom, že ten příběh vlastně zastiňuje jiné skupiny 3. odboje. A já si myslím, že skupina Bratří Mašínů patří k těm podstatným prvkům 3. odboje. Ale zároveň vlastně, a teď to jako řeknu něco, co naštve úplně všechny, zároveň mě vlastně štve přesně tím druhým životem. Štve mě tím, že přes tu mediální pozornost Bratří Mašínů nejsou vidět další protikomunistické odbojové skupiny, jednotlivci, převaděči, agenti, chodci. A štve mě i tím, že vlastně, a zase pan kolega tady o tom mluvil, o tom zabití příslušníků Sboru národní bezpečnosti, že jsou i jiní zabití příslušníci Sboru národní bezpečnosti jinými skupinami. A o těch se vůbec nemluví. A já si myslím, že ten druhý život vlastně existuje, a ta mediální pozornost existuje v podstatě jenom proto, jednak ten příběh je, především příběh toho přesunu do západního Brna, je velkým příběhem, ale ta pozornost je upřena především proto, že většina, nebo část skupiny si dovolila přežít.
My se vůbec, byste tady řekla slovo extrémní, já si myslím, že ve třetím odboji jsou případy, a jako extrémní byl spíš ten komunistický režim než ten třetí odboj, proto jsem se zasmál. Jsou případy, které jsou daleko, daleko, daleko kontroverznější. Odbojová síť okolo Karla Hořínka, který byl za protektorátu kolaborantem s nacistickým Německem, nebo činnost Ladislava Malého v Babicích, to jsou případy, které jsou daleko kontroverznější, nebo o kterých bychom se podle mě měli bavit. Jak vznikly, proč vznikly. A mě u těch mašinů, jako to, co mě fascinuje hlavně, je to až ta taková ta mladická, já nechci říct nerozvážnost, ale oni do toho prostě šli naprosto naplno. Bez ohledu na jakékoliv následky. A zase bez ohledu na jakékoliv následky, bohužel pro tu samotnou rodinu Mašínových. Mm-hmm. Přitom stále členem spolku, někdejším předsedou spolku Mašínů Statek, památník tří odbojů. To přece neznamená, musím ze vším souhlasit. Který ale usiluje o to, aby vlastně se tady opečovávala památka Josefa Mašína, určitě, ale zároveň tedy generálmajora Josefa Mašína a celé rodiny. Ano, čili musíte jaksi asi vnímat i ctirada a Josefa Mašína mladšího pozitivně. Já je vnímám jako příslušníky třetího odboje, jako lidi, kteří byli ochotni se za jakoukoliv cenu postavit proti zločinnému komunistickému režimu. Takhle je vnímám. Prokop Tomek se hlásil o sebe. Já jsem jenom chtěl říct, že myslím si, že se lecos dá vysvětlit taky tím, že tady je ta velká kontinuita právě vlastně otce bratří Mašínů. Mm. Že vlastně ten příběh začíná, jako ten příběh vlastně vnímáme jako takový symbol toho, té kontinuity, který je, a pak je završen tím slavným útěkem, tou opravdu mimořádnou akcí. Kdyby to bylo třeba jenom ta samotná činnost v letech, zejména v roce 1951, jo, tak by to, myslím, daleko víc zapadlo, než kdyby tady nebyl to předtím a to potom. Jo. Že prostě je to vlastně Čili dá se říct, že svým způsobem příběh. Si je to mimořádný příběh. Tu pozornost mimořádnou v rámci celého protikomunistického odboje Mašíni přece jen zaslouží. Ano, ale myslím si, že i tím, kde se narodili, v jaké rodině třeba, a jak nakonec shodou okolností se dá říct, tu svoji cestu završili v tom východním Německu. Ano. Tak a já to na to doplním. Ano. Já si myslím, že pokud by to nepřežili, pokud by během toho přesunu do západního Brně, já nemám moc rád to slovo útěk, protože oni vlastně chtěli v tom odboji pokračovat jako v zahraničním, ale že kdyby to nepřežili, kdyby je Volkspolizei nebo Rudá armáda dostali cestou do Berlína, tak si dneska o Mašínech bude vyprávět pár historiků, stejně jako si vypráví o jiných protikomunistických odbojových skupinách. Že opravdu to mediální povědomí je především dáno tím, že oni si dovolili přežít. A i ta komunistická nenávist, která opravdu pronásledovala celou rodinu. Komunisté nechali prostě paní Zdenu Mašínovou starší umřít ve vězení bez lékařské pomoci, jenom proto, že byla jejich matka. Nic jiného neudělala. Takže ta nenávist prostě šla daleko a šla až tak daleko do toho pověstného dílu majora Zemana Strach, kde ta skupina je vykreslena skutečně jako parta deviantů. No ale řekněme si tady, ten pohled veřejnosti české se také různě proměňuje. Je tady utvářen právě z těch různých takto zdrojů. Tak co je legitimní, jak hodnotit zkrátka odbojovou činnost skupiny bratří Mašínů, aby nebyla příliš nekriticky heroizovaná, zároveň, aby tu byl ten kritický odstup. Jak to vidíte vy, pane Tomku? No, jak ji hodnotit, tak bylo to v tom kontextu třetího odboje, který byl prostě specifický tím, že se jednalo o izolované akce, bez nějaké koordinace, bez vedení. Že jo? Víme, že ten třetí odboj je zpochybňován i tím, že vlastně jeho důležitým rysem je to, že lidé se sami rozhodovali, co udělají proti režimu, že je ten režim nějakým způsobem donutil k určité reakci. A bylo vlastně jenom na nich. Jako oni si ty rozkazy, řekněme, dávali sami. Takže v tomto kontextu je prostě, dá se říci, typický ten příběh, protože oni se sami rozhodli
a hledali formy, které jim byly blízké, které odpovídaly jejich naturelu, jejich mládí, já nevím, jejich prostředí, právě rodině a tak dále. Je důležité si taky uvědomovat, že to bylo těch několik let po válce, že vlastně se navazovalo, dá se říct, na ten násilí druhý odboj. Kde to násilí bylo v prostoru pořád vlastně přítomné. Ano, to násilí bylo přítomné. Právě co všechno zohledňuje Jiří Padevět, když se dívá na to, jakým způsobem v odbojové činnosti postupovali bratři Mašíni i na to, co za nimi zůstalo. Jaký je ten jejich příspěvek k protikomunistickému odboji? Skutečně se jim podařilo nějak oslabit významně komunistický režim? To se nepodařilo nikomu z těch skupin. Ten režim byl natolik silný, natolik podepřený Sovětským svazem, že se to těžko mohlo někomu podařit. Máme tady případy několika pokusů o větší protikomunistická povstání, všechna skončila masovým zatýkáním Státní bezpečnosti. Ten vklad je podle mě v tom, že je to vzkaz všem, braňte se proti zlu jakýmikoliv prostředky. To je to podstatné, co já si z příběhu bratří Mašínů beru. A nevzbuzuje právě tu kontroverzi především to, co jste řekl, jestli se proti zlu máme bránit všemi dostupnými prostředky, nemá třeba pravdu chartistka, někdejší ombudsmanka Anna Šabatová, která na konto Mašínů napsala, pro naší budoucnost je zdravé hledat takové vzory, k nímž se může přihlásit i ten, kdo násilí jako řešení společenských konfliktů zásadně odmítá. Tak já si myslím, že jednak vzory nejsou povinné, že si každý vybírá svůj vzor zase podle svého naturelu. Myslím si, že proti zlu, proti totalitě, která tady bez pochyby na tom přelomu 40. a 50. let byla, je nutné bojovat. Ale samozřejmě každý si zase vybírá prostředky, na které stačí, nebo které mu jsou blízké, jak zase řekl pan Tomek. Ale vy jste říkal o tom vzkazu, který vlastně je zásadní, který zůstal po Mašínech, ať už který je bereme jako vzory, nebo ne. Ten vzkaz je zásadní, bojujte proti zlu. Ale a říkal jste jakýmikoliv prostředky. Ano, ale někdo bude bojovat se zbraní v ruce, někdo bude bojovat tím, že bude vydávat ilegální časopis. Každý na co stačí. Ten vzkaz není všichni zabíjejte příslušníky SNB a komunisty. Ten vzkaz je bojujte proti zlu. Jak na to stačíte? Jak ten vzkaz vnímá Prokop Tomek, je odpor vůči komunistickému režimu v podobě skupiny bratří Mašínů nějak stigmatizován tím, že za ním zůstalo tolik mrtvých lidí? Tak kdyby bratři Mašínové takto postupovali v 70. letech, tak by to byl špatný vzkaz určitě, protože právě to byla doba těch jiných metod, jiného přístupu, jiných možností. Jo, třeba zájmu světa o dění v Československu, by se třeba helsinský proces, který umožnil vlastně bojovat proti tomu režimu jinak, právě těmi měkčími metodami. Já si myslím, že to je jedna věc, která prostě se tam neustále vrací, a to je ten ignorování toho historického kontextu. Že prostě musíme brát to, co se dělo v těch 50. letech, na přelomu 40. 50. let. To bylo to, co bylo dáno té době. Jo? A v jiné době by to nefungovalo, v jiné době by to bylo, dnes by to bylo odsouzení hodné a tak dále. Že jo? Prostě že je to příklad, který, pokud ho to někdo ignoruje, pokud řekne, takhle se prostě chovat nemůžeme, tak ano, má pravdu, ale to je prostě, to bylo chování, které bylo vlastní té době. Takže já si myslím, že ten vzkaz je v podstatě pozitivní, ale nesmí se brát skutečně jako dogma. No. Říká Prokop Tomek, historik Vojenského historického ústavu. Dnes diskutujeme také se spisovatelem a nakladatelem Jiřím Padevětem. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Teď pánové se tady mezi tím ještě dodiskutovávali, ale poprosím Jiřího Padevěta, který chtěl doplnit. Já jsem jenom chtěl doplnit, že zase, jak říkal správně Prokop Tomek, my na tu dobu vůbec nenahlížíme tehdejší optikou. Tady jsou zase zapomenuté případy, třeba převaděčka protikomunistická odbojářka Julie Hrušková, kterou v roce 49 STBáci prostě tak dlouho mlátili, až potratila. Nebo asi už dnes doufám ve
veřejně známý farář Toufar, který prostě zase, kterého prostě estébáci rozmlátili na kaši, nebo vy jste psal o Bedřichu Wiesnerovi, zpravodajec jako účastník protinacistického odboje, kterého prostě Pichtuma v podstatě umlátil. Takže To mě zajímá, jestli není škoda, že se třeba ve stínu bratří Mašínů ocitají právě tyto příběhy a co na to třeba historici, jestli by neměli akcentovat, přinášet další tyhle story, které nebudou sice tak, řekněme, filmové jako Mašíni. Pan Padovět spíš jako myslím upozorňoval na to, že to byla reakce, že ty činy násilné byly reakcí na to, co se dělo. Ale co se týká těch ostatních skupin příběhů, já myslím, že to je těžká věc. To je, o tom píšeme 30 let, už jsou otevřené archivy nebo postupně otvírané, pravda, pořád je to určitý proces, všechno ještě nebylo objeveno, protože ne, že by ta možnost úplně nebyla, ale prostě ta materie je obrovská. Ale píše se, zveřejňují se informace, vycházejí knihy, ale to musí taky tu veřejnost zajímat a dá se říci, že prostě svým způsobem ten příběh bratří Mašínů napomohl třeba i tomu, jak je silný, že možná pro spoustu lidí, pro velkou část veřejnosti bude, se řekne, třetí odboj a Mašínové. A ano. Víc už jako dál potom nepátrají, do hloubky asi nepůjdou. Ale je to prostě už prakticky 80 let. Je otázka, jestli nechceme příliš mnoho, aby lidi vlastně se, když mají tolik jiných starostí a děje se tolik různých událostí, které zaměstnávají naprosto legitimně pozornost, že se budeme věnovat takhle starým prostě příběhu. Zase se mluví o tom, že pokud se nevěnujeme našim dějinám, které velmi souvisí s tou současností, tak pak si je musíme zopakovat. Ale vy zatím vypadáte, pánové, že tady spolu vlastně souhlasíte, protože hodnotíte tu činnost skupiny bratří Mašínů plasticky. Zkrátka jsou tam různé vrstvy. Ale potom, pokud se třeba má rozhodnout o tom, jestli má prezident republiky udělit státní vyznamenání nebo ne, tak je potřeba vlastně všechny tyto vrstvy dát na misky vah. Senát navrhl prezidentovi republiky opět bratry Mašíny ke státnímu vyznamenání, tak prezident republiky už se předtím, než byl zvolen, vyjádřil k tomu, že by s tím měl problém. Zaslouží si to vyznamenání podle vás, pane Padevěte? Tak já nejsem prezident republiky, asi si myslím, že nebudu nikdy, takže mě tohleto rozhodování nečeká. Proto jsem říkala podle vás, jestli si ho zaslouží. Podle mě, pokud se nepletu, tak všichni příslušníci skupiny mají status účastníků třetího odboje, čili chtěl bych slyšet relevantní důvod, proč by si to vyznamenání nezasloužili. Dobře. Beru to tady tak, že by si ho podle vás zasloužili. Chtěl bych mít opozici, nevím, jestli to bude zrovna Prokop Tomek, která by mi řekla, proč by se ho neměli zasloužit. Tak nestačí, pane Tomku, to, že skutečně celá skupina byla oficiálně uznána za účastníky odboje a odporu proti komunismu, nemělo by to tam končit a nedávat tam ještě další roviny ohledně státních vyznamenání, jiných vyznamenání. Jak to vidíte vy? No tak státní vyznamenání mají určitý symbolický význam a jsou považována přece jenom veřejností za něco mimořádného, podobně jako prezidentský úřad. Že jo? Tak myslím si, že ta zodpovědnost prezidenta je určitě v tom, aby prostě tu společnost spojoval, že pokud by třeba on sám, jako řekněme, proti obecnému nebo převažujícímu názoru prosadil nějaké třeba ocenění, tak sice samozřejmě to může udělat, určitě toho dosáhne, má na to právo, ale je otázka, jestli to té společnosti pomůže, jestli to bude vnímáno tou společností pozitivně, jestli to budou respektovat, jestli prostě nebudou potom řada lidí to považovat za prostě méně hodnotné ocenění než třeba u jiných osob,
které jsou třeba pro většinu nesporné nebo nevyvolávají u nich nějaké kontroverze a tak dále. Takže já si myslím, že tady nejde jenom o nějaké prostě technické hodnocení, ano, vyhovují, ale že tady je důležitý i ten společenský kontext, že to je ta vyznamenání jsou důležitá nejenom pro ty vyznamenané osobnosti, ale vytvářejí, ale i pro společnost. Ale pane Tomku, kdybyste měl tedy technicky vysvětlit Jiřímu Padevětovi, když už tady byly oficiálně uznáni účastníky odboje, tak proč by si nezasloužili vyznamenání? Je to jenom z těch společenských důvodů nebo z pozice historika? Hodnotíte-li jejich odbojovou činnost? Tak já myslím, že... Já ty společenské důvody naprosto chápu, ale zase zkusme se třeba ohlédnout za tím, koho všeho vyznamenal Miloš Zeman, tak jestli ta vyznamenání, jako, jo, o čem se tady vlastně bavíme. Máme k tomu přistupovat, že když už tedy tolik byly třeba rozporuplná vyznamenání, jestli v té tradici pokračovat. No to rozhodně ne. Ale, tímto směrem určitě ne. Pane Tomku, kdybyste měl třeba právě technicky zhodnotit a dát ty důvody Jiřímu Padevětovi, proč by neměli dostat? No, tak v tom případě by vlastně všichni, kdo dostali ten třetí odboj, tak pak by měli dostat vyznamenání, nebo já nevím, jako to, že to splňují podle toho, tak to prostě z toho nevzniká automaticky jako nějaký předpoklad nebo nárok, že by měli dostat státní vyznamenání. To je prostě úplně jiná kategorie. Jo, to je naplňování zákona, tohle to je prostě, i myslím, že ten symbolický význam, to dění na tom hradě, že jo, to ocenění, všechno to dohromady to vytváří určitou prostě vyšší kvalitu a vyvolává i je tam vidět takové vyšší očekávání, větší zodpovědnost. Dosud žije Josef Mašín. Který o vyznamenání nestojí, jak řekl. Je mu 91 let a mě zajímá, vlastně bratři Mašínové se k tomu vždy vyjadřovali tak, byli jsme v občanské válce, všichni ti, které jsme zabili, byli ozbrojeni a tak dále. A když si vzpomenu na to, co říkal nebo napsal Ivan Medek, chartista, novinář, syn legionáře a generála Rudolfa Medka, že by bratrům Mašínům, napsal to před už delší dobou, ale že by bratřím Mašínům slušel projev lítosti. Podle vás, pane Padevěte, neměli by přece jenom třeba reflektovat tu svou činnost i jinak, než že zkrátka bojovali se zbraní v ruce? Proč by měli? Byl to jejich boj. Oni byli přesvědčeni, že bojují za svoji vlast. Možná proto, že uznat chybu by nezmenšilo to jejich úsilí bojovat proti totalitnímu režimu, nebo? Chybu? Oni udělali nějakou chybu? No, pokud se bavíme o tom, jestli je tu nějaké stigma tím, že za sebou zanechali tolik zabitých lidí například? No zase tak dobře, tak pokud se bavíme o třetím odboji, že za sebou neměl zanechávat mrtvé, tak především je za sebou neměl zanechávat ten komunistický režim. To byla jenom reakce na to, co se tady dělo. Takže jako odboj za sebou zanechává mrtvé. První, druhý i třetí. Pane Tomku, jak to vnímáte s tou reflexí, jestli by třeba projevení určité lítosti nepomohlo k tomu vnímat teď Mašíny jednoznačněji? Jako každý člověk dělá chyby a je správné se za svoje chyby umět omluvit. Jedna věc, když tady byl zmíněn ten bývalý prezident, tak pro mě bylo obrovským zklamáním, že se nedokázal prostě omluvit za svoje chyby. Jo, třeba, když... A zůstaňme prosím u Mašínů, protože Jiří Padevět říkal, jsem mě ptal chyba, udělali nějakou chybu, prostě za odbojem zůstávají mrtví. Když se vrátíme potom, za co by se měli omlouvat, nebo tak tady třeba otázka těch ozbrojených příslušníků SNB. Nedávno letos byla znovu odhalena pamětní deska, myslím, 25 příslušníkům SNB na policejním prezidiu, kteří byli popraveni komunistickým režimem. To znamená, to byla skupina, která po únoru 48 byla perzekvovaná, kde byla celá řada odbojářů, lidí, kteří přecházeli hranice, zapojili se přímo do aktivního odboje. To nebyla prostě automaticky tím, že měli uniformu.
tak to nebyli všechno prostě na fanatici a zločinci. To je pravda. Zbývá nám pár vteřin, pánové. Aha. A mě už jenom, vlastně jsem si říkala, že byste nám na závěr mohli říct, kde se teď Bratři Mašíny a Milan Paumer a Lbová skupina nacházeli na tom svém útěku. Teď už jsou druhý den ve Stodole schováni a ve vesnici, jejíž jméno já si samozřejmě z hlavy nepamatuju. A vlastně zjišťují, že ten vzkaz jejich otce nebyl úplně přesný, protože on jim říkal, že Němci jsou od věcí nepřátelé. Tak, Jiří Padevět, spisovatel, nakladatel, děkuji, nashledanou. Já děkuji za pozvání. A děkuji Prokopu Tomkovi, nashledanou. Nashledanou. Od mikrofonu se loučí Karolína Koubová.